Děvčata převlečená za šohoje, kluci za holky a spousta zábavy a dobré nálady. Právě tak vypadá hodové úterý v Josefově. To podle místní tradice patří krojovaným děvčatům, které mohou odložit slavnostní kroj a užít si večer. Rozhodně je lepší to úterý, protože přece jenom ten ženský kroj je celkem objevný, není v něm úplně jednoduché se hýbat, sednout si nemůžeme, takže je to takové jednodušší to úterý. Jak byste zhodnotila letošní hody, jak se povedly? Já si myslím, že byly povedené letošní hody. Byla neděla, mysleli jsme, že nám bude pršet, ale nakonec nepršelo, takže se to povedlo, si myslím. A pokud se nepletu, kluci už si pro vás připravují nějakou scénku, nebo už ji mají nachystanou? Právě si ji připravují a nachystanou, jestli ji už mají, to netušíme, to se necháme překvapit. Právě vtipná scénka, kterou každoročně děvčatům připravují kluci z Chasy, je nedílnou součástí úterního večera. Letos jí chlapci pojali v duchu televizní soutěže Superstar. Připravili jsme si velice zajímavé hudební představení, které budeme moderovat a ve kterém se zamyslíme, kdo bude náš hlavní idol večera. Je to celosvětová soutěž, která už se dá se říct, ani si ani nevysílá. A jak náročná byla příprava? Velmi. Padlo celý sud. Máme tady talentovou soutěž. A máme tady tři skupiny, které nám ukážou, zač to stojí. A já bych si sem pozval tu první. Poroto, co vy na to? Pohoda, bráško. Já bych řekl, že tato skupina postupuje. Kluci, odkáď jste? Cejti potem. Kluci, a teda ta druhá důležitá otázka, jak se jmenujete? Cejti potem. No, co jsme mohli čekat, že? A my vás teda tady vítáme, bratři pryčíci z Josefova. Kde jsi včera bol, jsi zase ožratý, jsi totálně na mol, to mi teraz vysvětlí, láska. Ty vole, to máš až potom. Láska. Další, já si myslím, pro to. Nohu na to. Nohu na to. Odkáď jsi? Bojanovic. Co bude ty? Jo. Kromě scénky má podvečerní zábava poměrně klasický program, podobný nedělním hodům. Solová trochu propršela, na holky se večerou nedostalo. Klobasa a víno všechno zachránilo, ej, v Josefově. Po večeři pod zeleným už to zase jelo, moc nevíme, prý se nebudilo,
tancovalo. Po letech máme odvahu a není na málo. Ej, hudaňáci! První se sejdeme vlastně u jednej ze stárek, aby jsme složili písničku. Potom se jde vlastně v průvodu pod zelené. Tady se odtancuje vlastně a je matičkovské solo nebo košilové, to je poděkování za vyžehlení košil a nachystání kroja pro nás. A potom vlastně už je jenom vyhlašování šohajů, kteří dojedou a dále ještě půlnoční solo. Přes polní chase přijedou, my je představíme vlastně ten součet, kolik jich je těch holek, zeptáme se, představíme jich a pak holky odverbujou a to je vlastně představení té chase. A oni si taky, myslím, musí složit nějakou písničku pro vás, je to tak? Nemusí, ale je to hezké, když někdo jako složí nám nějakou písničku o těch našich hodech, co se tady událo třeba za tu nedělu, tak potěší nás to jako.